Better. To je pěkné. Co? To máš na videu. A to je ještě dál kousek. Pěkně. Na pohodu. Je Vojta, jde to skočí. Drž ho! Thank you.
Dvojku nebo trojku? Dvojku, ale tady taky musíš držet furt. Jo, však zkus. Málo vzadku. Či dneska to nějak bere, vole. Je. Marťas, vyjeď nahoru a pomož mu. Ty pětě. Marťas, na ten vjezd už musíš jet rychle. Tam nenabereš rychlost až pod ním, víš, to už musíš rozpálit tady. Asi dneska má strumama už musíš nejlépe držet plně, no? Tak jo, zkusím. Tam na těch kameňách už nezrychlíš, bo, tam už to vždycky uklouzne. Myslím, že na těch kameňách by to mohlo rozhodit. Trochu, no. Když to už tady rozkuř. Už tu to rozkuř a tam pak jenom eum, to jo. Podpoříš. To tak bývá. To mělo být úplně v klidu, ne? Že to je kopec? Píčo, jsem to tu poslal jako úplný debil. To je dobré, to mě baví. Dneska to bere jak svíňa, fakt ale. Dneska tady není ani jeden chlapec, kterému by to vyloženě nešlo, protože fakt to dneska bere. Kam to pošlu, tam to jede skoro. Fakt je to jako dobré, ty vole.
ty vole. To jsem dál pěkně tak tak. Tak to bylo kurva hodně těsné. Ty vole, skoro. To bude dobré, Marťo. Já mám zase trny, vole, v botě. Píčo, to bylo solidní náš, vole. Tak jde zjednu pán vypíčo po mě. Pomoc! Pomoc! Vydrž, už běžím! Už běžím! Rychlo! Už jsem tady! To bylo těžký. Hodně špatné. Velké špatné. Najeď si potom Fieldovic doprava. A cuvni, co nejvíc cuvni. To se nemělo stát, Fieldo. Počkej, nic nedělej. Ježíš. Tak jedem. Ha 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 ha
Hodně dobrý kamikadze. Ještě na tom letí jak žabak nahoru, ty vole. To je dravec. Dobrý drift. Pojď sem. Závod, jenom kousek. Jo? Já nevím. Tři, dva, jedna, hned. Že to bylo vyrovnané. Dobré.